Kopřivnici a místních částech je na 30 stanovištích k dispozici 75 sdílených kol. Do celostátní akce Uklidíme Česko se už 7 let zapojuje Kopřivnický klub českých turistů. Procházka s odborníky na botaniku a geologii za kopřivnickou přírodou. Pedagogickou osobností Moravskoslezského kraje byla jmenována Radka Rojíčková ze základní školy Floriana Bayera. Gala koncert Marie Rotrové v Kopřivnici byl vyprodán dlouho před termínem. O kopřivnický puk bojovali žáci pátých tříd z českých i slovenských klubů. Základní přehled témat zahájil 12. vydání kopřivnického magazínu. Vážení diváci, vítám vás u obrazovek a přeji vám pohodové chvíle u sledování. Radnice dlouhodobě usiluje o zavádění alternativních druhů dopravy. Jednou z klíčových iniciativ je podpora cyklistiky, která se stává stále populárnější formou pohybu. V souladu s tímto záměrem se město od 8. dubna rozhodlo pro bike sharing, tedy veřejné sdílení jízdních kol. Hlavním cílem zavedení sdílených kol je umožnit obyvatelům i návštěvníkům pohybovat se pohodlně a rychle po městě a jeho místních částech. Město očekává snížení přepravních časů pro pěší obyvatele, redukci automobilové dopravy a podporu udržitelné mobility. Může se vrátit i v nové Výčině, protože vlastně jsme to sdílení kol rozjeli i s novým Výčinem, takže kdo si troufne a přejede na něm až do nového Výčina, tak ho může vrátit na jakémkoliv místě v novém Výčině. A naopak, novojčínská kola se může vrátit u nás. Je to univerzální velikost, měnit se dá jenom výše nastavení sedla, ale už jsem tady viděl kluky malé, jak na tom lehce zvládali jezdit, takže od takový jako nějací 12-13 roků až po dospělé chlapy se na tom svezou v klidu. Cena pro uživatele sdíleného kola je pro prvních 30 minut každé jízdy zdarma. Dotace jde z rozpočtu města. Poté za každou započatou půl hodinu platí uživatel 18 korun. Město také poskytlo většinu odstavných ploch. Celý seznam 30 stanovišť naleznete na webu města. Rozmístění stanovišť bylo vybráno tak, aby rovnoměrně pokrylo celé území města. V minulosti město zkoušelo elektrické koloběžky, které se ovšem neosvědčily. Tak ty elektrovozítka mají vždycky horší pověst, na tom se dá tak jezdit, je to bez námáhy, tady přece člověk se musí šlápnout, takže se počítá s tím, že to bude používat někdo opravdu, to bude používat nějakému praktickému účelu a nejenom na tom, aby tady na tom to bylo třeba po městě. Takže v tom vidíme rozdíl, opravdu zkušenost z jiných měst, i třeba nejenom z velkých, ale i z našich srovnatelných měst, jako jsme my, je dobrá, takže věřím, že se to chytne. Je to zatím zkušební provoz na jeden rok nebo na necelý rok, do konce letošního roku, takže vyhodnotíme si, jak lidi moc to půjčujou a na podzim se rozhodneme, jestli budeme pokračovat. Kdo bude mít zájem, může přijít kola otestovat při společné cyklovýjížďce se starostou, která se plánuje na 15. dubna. První etapa výjížďky odstartuje ve 13 hodin před Kopřivnickou radnicí. Odtud se vydají na náměstí do Nového Jičína, kde se přidají novojičínští cyklisté a společně se zástupci obou radnic pojedou zpět do Kopřivnice, kde bude čekat drobné občerstvení a praktické dárky. Uklidíme Česko je dobrovolnická úklidová akce, která probíhá na území celé České republiky i za hranicemi s cílem uklidit nelegálně vzniklé černé skládky a nepořádek. Děvčata našla úlovek, linoleum. Hlavním úklidovým dnem byla sobota 6. dubna. Srdcem akce jsou dobrovolní organizátoři místních úklidů. Ti vyplní registrační formulář a na interaktivní mapě úklidu si vyberou skupinu, ke které se připojí nebo vyhlásí vlastní brigádu. V Kopřivnici se zapojilo několik skupin dobrovolníků, většinou školy a domácí organizace. Město podporuje úklidovou akci zajištěním pytlů na odpadky a pak její likvidací. Nejvýraznějším účastníkem v tomto projektu je kopřivnická pobočka Klubu českých turistů. Do úklidu se zapojí 7 let, a to především díky iniciativě Ondřeje Burela. Letos se sešlo u muzea fojství celkem 14 dospělých, 6 dětí a 1 pes. Tato úklidová četa se vydala z pytly na odpadky na turistické trasy na Bílé hoře. Pak se vydali také po modré turistické značce nad rodinné domy a zástavbu. Na Váňu v kámen, po modré pokračovali Karstkovu kamení, dále ke lípě u Panny Marie a na vrchol Bílé hory po sluneční cestě a souběžných cestách. Pytle se plnily nejvíce obaly od potravin, sklem, porcelánem a papírky. I tentokrát se našly větší úlovky, plastový silniční patník, hrnce, kabely a linoleum. Především pro děti byla úklidová trasa pátracím dobrodružstvím a významně se tak do úklidu zapojili i ti nejmladší. Pozitivním zjištěním je, že velké skládky a nepořádky, které se tu nashromažďovaly několik let, už jsou minulostí a lesy a zákoutí jsou daleko čistější.
Na 22. dubna připadá Den země, který je celosvětovou kampaní zaměřenou na podporu a propagaci ochrany životního prostředí. První z akcí je výstava v centru města, jejímiž autory jsou děti z místních školek. Ty ve výstavním pavilonu představili svá originální díla z přírodních materiálů na téma Matka země. Odměnou pro malé vystavovatele bylo představení Letem světem s klaunem Jirkou. Již proběhly oblíbené komentované procházky za kopřivnickou přírodou, kampaň Uklidíme Česko a dále se chystá tematické promítání v místním kině i speciální venkovní filmový klub. Chybět nebudou ani tradiční akce Pohádkový les a bezplatná likvidace autovraků. Odborná veřejnost a jednotlivá zdravotnická zařízení v Moravskoslezském kraji mohou od 8. do 30. dubna nominovat do ankety Moravskoslezská sestra 2024 zdravotní sestry, které považují za vynikající ve svém oboru. Vybírat tu nejzdravotní sestru budou ve třech kategoriích. Lůžková péče, ambulantní péče a ocení za dlouhodobý přínos ošetřovatelské péči nebo mimořádný počin. Podpořit svou oblíbenou zdravotní sestřičku může v srpnu i veřejnost. Angeta, Moravskoslezská sestra, není jen gestem vděčnosti, ale i připomenutím, jak nesmírně důležitá je role sester v našem zdravotnickém systému. Vyvrcholením ankety bude slavnostní gala večer, který se uskuteční 13. září 2024 v aule Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava. Byla spuštěna registrace na 22. ročník běhu rodným krajem Emila Zátopka. Memoriál se každoročně koná v sobotu nejbližší datu Zátopkova narození. Letos závodníci vyrazí na 22,3 km dlouhou trať 21. září. Běžci hlavního závodu mají možnost soutěžit nejen sami za sebe, ale navíc se mohou po trojicích přihlásit do týmové soutěže družstev. Podmínkou založení týmu je účast minimálně jedné ženy. Emil Zátopek je držitelem mnoha světových rekordů, 5 olympijských medailí a jediným atletem v historii, kterému se podařilo vyhrát na olympijských hrách v jednom roce běhy od 5 km až po maraton. Na policejním mistrovství České republiky v plavání se záchranou tonoucího v Mělníku excelovali moravskoslezští policisté. Celkově doputovalo na severní Moravu 10 medailí. Třem disciplínám vévodil s naprostou jistotou plavecký matador Ivan Pilát, vedoucí obvodního oddělení Kopřivnice a současně vedoucí výpravy. Ten startoval na mistrovstvích Evropy i světa. Obsadil první místa v disciplínách volný způsob 50 metrů, motýlek 50 metrů a znak 50 metrů, přičemž u poslední byl jeho vítězný čas jen 0,2 sekundy za národním rekordem. I letos se v místních základních školách realizují školní participativní rozpočty. Žáci z místních základních škol rozhodovali o tom, jak by se dalo zpříjemnit jejich prostředí ve školách. Jako poslední rozhodovali děti ze základní školy Emila Zátopka. Ti zvolili formu elektronickou, kdy všichni hlasovali na počítači. Po sečtení všech hlasů vyhráli slunečníky přesnými 50%. Na druhém místě se umístili vaky s 32% a mechový obraz i tématické hodiny získali shodně po 9%. Pro letošní rok došlo ke zvýšení částky vyčleněného v rozpočtu města pro všechny školy na celkovou sumu 200 000 korun. Participativní rozpočet ve školách vychází ze stejných principů jako koprojekty. Město Kopřivnice zorganizovalo v rámci oslavné země pro všechny milovníky přírody společné komentované procházky. Za kopřivnickou přírodou vyrazili odborníci na botaniku, zoologii a geologii z přírodovědného oddělení Muzea Novojičínska. Sraz byl na parkovišti u koupaliště a vyrozalo se směrem na Brdy a poté na Bezručovu vyhlídku. Od té se pokračovalo po hřebení na Pískovnu a zpět směrem na Raškovu vyhlídku. Dalším bodem byla zřícenina hradu Šostýn a opět zpátky ke koupališti. Vycházka byla plánovaná na přibližně 2 hodiny. Procházky za kopřivnickou přírodou jsou součástí projektu Měsíc pro Zemi, který je oslavou naší planety. Moravskoslezský kraj ocenil stejně jako v minulých letech 20 výjimečných pedagogů u příležitosti Dne učitelů. Ocenění s finanční odměnou a pamětním listem získali za svůj přístup k výuce i žákům, inovativní postupy a další mimořádné aktivity. Od roku 2002 již bylo oceněno 546 pedagogů.
Také v letošním, už 23. ročníku byli učitelé oceněni ve dvou kategoriích. Výrazná pedagogická osobnost roku a ocenění za dlouhodobou tvůrčí pedagogickou činnost. Z Kopřivnice si jela do Kunína pro ocenění Radka Rojíčková ze základní školy Floriana Bajera. Já musím říct, že jsem si to velice užila, protože to bylo hodně slavnostní, bylo to velmi příjemné, byla tam krásná výzdoba, krásná atmosféra, příjemní lidé a inspirativní kolegové, od kterých se člověk může spoustu nových věcí naučit. Radka Rojíčková se věnuje vzdělávání žáků se závažnými vadami řeči. Svým žákům poskytuje podporu, citlivou a empatickou komunikaci a motivaci ke zvládnutí úkolů. Tak, co mě přivedlo k práci s dětmi se zvláštními vzdělávacími potřebami? Jsou to děti, které jsou úplně stejné jako všechny ostatní děti, ale mají svoje potřeby, které je potřeba jim jakoby přinést každý den do toho života a jsou přece jenom trošku odlišné od dětí, které je nemají, ty zvláštní vzdělávací potřeby. A ta práce je hezká v tom, že ty děti jsou velice vděčné. Jsou rádi, že se jim někdo věnuje individuálně, že s nimi pracuje, že jsou v prostředí, které jim vyhovuje a dělají potom velké pokroky, protože mají ten svůj klid a to své známé prostředí a lidi, kteří se jim věnují. Je autorkou a iniciátorkou školního projektu etické výchovy Velká rodina mezigenerační soužití. Je také autorkou a lektorkou projektu Rodičovské kluby, který přispívá k rozvoji a zkvalitnění spolupráce s rodiči. Své žáky zapojuje do mnoha celostátních výtvarných, literárních a jiných soutěží a programů s globální tématikou. Od ledna letošního roku došlo ke změnám v bodovém systému. Možnost seznámit se s těmito změnami dostali účastníci přednášky s názvem Body, které nechceš. Přednášejícím byl Pavel Blahut, který pracuje jako koordinátor BESIB Ministerstva dopravy pro Moravskoslezský kraj. Přítomní se z jeho úst dozvěděli, kolik bodů mohou dostat za překročení rychlosti, držení mobilního telefonu za jízdy, za nebezpečné předjíždění nebo za jízdu bez pásu. Přednáška proběhla v Muzeu nákladních automobilů Tatra a byla určena pro všechny řidiče či ostatní účastníky provozu. Bodový systém prošel po 14 letech fungování rozsáhlou novelou a více trestá opakované hříšníky. Cílem novely bylo zjednodušení systému, snížení sankcí za bagatelní přestupky a naopak zpřísnění postihu za závažné činy. První dáma českého soulu, ostravská rodačka, skvělá zpěvačka, pianistka a skladatelka Marie Rotrová vystoupila v Kopřivnici v neděli 7. dubna. O tento koncert byl obrovský zájem, vstupenky byly vyprodány doslova za pár dnů. V roce 2011 oznámila konec k aktivní kariéry, přesto občas vystupovala jako host na koncertech svých kolegů. Nakonec přiznala, že bez zpěvu a fanoušků být nemůže, tak se po tříleté přestávce rozhodla vrátit zpátky na pódia. Zpěvačka přezdívaná Lady Soul navázala na předchozí kariéru a opět již dalších 10 let připravuje pro své fanoušky gala koncerty, které doslova pohladí po duši. Marie Rotrová, kterou hudební kritici oceňují jako zpěvačku s nezaměnitelným hlasovým zabarvením, kvalitním hudebním frázováním a citem pro vkusný repertoár. Kariéru začínala v 60. letech v ostravských kapelách Samuel, Majestic a Flamingo. První dlouhohrající desku se skupinou Flamingo vydala v roce 1970. Po jejím úspěchu spolupracovala se všemi velkými tanečními orchestry té doby. V roce 2010 byla Marie Rotrová, která za svou kariéru naspívala přes 600 písní, uvedena Akademií populární hudby do Síně slávy. Gala koncert v Kopřivnici nabídl hudební klenoty z jejího repertoáru, jako jsou například Lásko voníš deštěm, Ten vůz už jel, Skořápky ořechů, Markétka, Zřejmě letos nikde nejsou kytky, či S tím bláznem si nic nezačínej. Marie Rotrová i v Kopřivnici ve svých 82 letech okouzlila zpěvem, vzhledem i šarmem. V Muzeu nákladních automobilů Tatra je mezi trvalou expozicí k vidění zase něco nového. Výstava Unprofor prezentuje fotografie a autentické předměty členů českého praporu této mírové mise. United Nations Protection Force byla mírová operace OSN působící na území bývalé Jugoslávie v letech 1992 až 1995. Hlavním úkolem mise byla ochrana civilního obyvatelstva a zajištění doprovodu konvojů s humanitární pomocí. Ve výcvikovém středisku mírových sil OSN v Českém Krumlově vznikl československý prapor o síle 500 osob, začleněný do tří rot.
Do jednotky byli zařazováni vojáci dobrovolníci, kteří byli ochotni plnit úkoly nasazení na vysoké profesionální úrovni. Za vynaložené úsilí, odvahu a vzornou reprezentaci vlasti byla jednotka v prosinci 1993 přijata do řad Československých legií jako 42. jednotka. Výstava bude k vidění až do 17. listopadu, přičemž vstup je součástí vstupenky do muzea. Hokejový turnaj pátých tříd ročníku 2013 s názvem O Kopřivnický puk proběhl ve čtvrtek 28. března. Celkově se turnaj účastnilo 5 týmů a hrálo se systémem každý s každým. Turnaj organizují jako odměnu za úspěšné ukončení sezóny. Letos se kopřivničtí umístili v lize mladších žáků B na krásném druhém místě a ani v turnaji si nevedli špatně. Pravidla jsou stejná jako pro velký hokej, nicméně je tady jisté omezení ohledně hry do těla, kdy samozřejmě hra do těla se ještě úplně nemůže. Může se maximálně v souběhu, anebo když je to souboj o puk, tak hra do těla může být, jinak ne. Zatím si stojíme dobře, kluci hrajou perfektně, uvidíme, jak dopadne celý turnaj. Kluky přišel do šatny podpořit i pan Vareďa, který si ve svém nabitém programu našel čas. Na stadionu zazněla česká a slovenská státní hymna. Během volného času mohli hráči všech týmů využít velkou tělocvičnu na zimním stadionu. Turnaj organizátoři hodnotili jako úspěšný, jelikož proběhl v pořádku, bez komplikací a hlavně bez zranění. Nejlépe nakonec skončili hráči SC Marimex Kolín, kteří urvali vítězství. Na druhém místě byl tým HKM Gladiátor Strnava a tým HC Kopřivnice bral třetí místo. Na čtvrtém místě skončili Berani Zlín a pátí byli Draci z Liptovského Mikuláše. Šachové Bčko Kopřivnice sehrálo poslední utkání letošní sezóny doma proti nejtěžšímu soupeři Ostravě Jih A, kteří už před utkáním měli jasné první místo. V sestavě domácích nejlépe zahráli na svý šachovnicí Pavel Kadlec a Jiří Koleček, kteří dokázali urvat remízu. Zbytek manšaftu se musel uspokojit s prohrou, ovšem v tomto nabitém utkání se nemají za co stydět. Celkově letošní sezónu zakončují na 8. příčce těsně za Mořkovem a před Slavem Poruba F. Porazili i své klubové kolegy z C-čka, kteří nakonec berou poslední příčku. Vikingové v letošním ročníku Národní ligy předvedli perfektní jízdu, když po vítězství v základní části opanovali i play-off a po druhé v řadě zvedli nad hlavu vítězný pohár. Rozhodující bitva v Havířově byla velice vyrovnaná, ale Vikingové byli v klíčových momentech efektivnější a s pomocí skvělého golmana Pindáka, který eliminoval havířovské střelce, zaslouženě zvítězili. Házenkáři Kopřivnice v Plzni začali lépe a brzy se dostali do dvougólového náskoku. Po 14 minutách hry ale domácí zabrali, vyrovnali a sami si vzali 4 zásahy v řadě vedení na svou stranu. Do šaten odcházela spokojenější Plzeň, která vedla 18-14. Po změně stran talent navýšil svůj náskok na 6 branek, Kopřivnice ovšem vždy dokázala z manka umazat na rozdíl 4 gólů. V 50. minutě se domácí dostali do vedení 32-26 a Kopřivnice již nedokázala skórovat. Konečný výsledek byl 40-26, nicméně nyní se přesouvá zápas na domácí půdu Kopřivnice. O velikonočním prodlouženém víkendu se odehrál v belgickém Edegemu mezinárodní turnaj kategorie U15. Anna Pargačová hrála všechny disciplíny, skvěle se jí dařilo především ve čtyřhře s Monikou Majerovou. Pro Českou republiku holky z turnaje vybojovaly jedinou medaili, a to bronzovou. Fotbalisté Kopřivnice zajížděli do Jablunkova, který je v tabulce 10. Po překvapivé první půli, kdy se domácí dostali do vedení na 2-0, dokázal Adam Kalnar snížit na 2-1 v 51. minutě. Nakonec však v 90. minutě Jablunkov ještě zvýšil a Kopřivnice tak odjížděla s prohrou 3-1. V sobotu 6. dubna se 14 kopřivnických plavců zúčastnilo krajského přeboru Moravskoslezského kraje. Všichni si bez výjimky zaplavali nové osobní rekordy. Přeborníka kraje si vyplavala Kája Kašpárková, Jarda Růžička a Jirka Zátopek. Vlčovice Mniší v 16. kole sehráli venkovní utkání proti Jeseníku nad Odrou. Na neštěstí si s nimi neporadili a prohráli 2-0. Vlčovice Mniší jsou stále na nepříznivé 13. příčce. V neděli 7. dubna se v Praze konalo zimní mistrovství České republiky v dálkovém plavání. Kopřivnický klub reprezentoval Jirka Zátopek. Tomu se povedlo v kategorii kadetů ročníku 2009-2010 zvítězit a stal se mistrem České republiky. To vše navíc v novém českém rekordu.
Kopřivnický magazín je u konce. Na všechny odvysílané reportáže se můžete kdykoliv podívat na našem kanálu YouTube a na našich webových stránkách. Aktuality najdete na našem Instagramu a také na facebookové stránce. Na e-mail nám pište tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařazujeme do vysílání v pátek 19. dubna od 16 hodin. Těšíme se příště na viděnou. Dnes bychom vás rádi pozvali na přehlídku alternativního, tedy trošku jiného a netradičního divadla Kopřiva. V letošním roce se chystá již 38. ročník. Dramaturgie se zhostil opět Jiří Cachnín, přičemž letos se soustředí na slovenská a polská divadla a představuje nejrůznější směry. Činoherní, taneční, loutková a plenérová představení či krátce pro jednoho herce. O tom, co je letos připraveno na pódiích Katolického a kulturního domu, se dozvíte více od pořadatelky Štěpánky Németové. Dobrý den, Štěpánko. Dobrý den. Tak v titulu je uvedeno, že přehlídka bude barevná. V čem tedy bude barevná? Tak pro mě je ta jedna vrstva barevnosti určitě v programu, kde se těším na širokou škálu divadelních forem od pantomimy přes hru jednoho herce až po loutky. A další tou barevnou vrstvou je určitě diváci a naši návštěvníci, kteří jednak se každý rok vrací, ale přicházejí i nové tváře a z toho mám radost. Mm-hmm. Již řadu let začíná přehlídka u kulatého stolu rozpravou. Jaké je motto letošního festivalu? Letošní ukotvující motto je hodnoty, které přetrvávají navzdory času. Tak pro mě je to taková otázka na jednu stranu osobní, ale na druhou stranu i společenská, takže ta beseda určitě bude bohatá. Uhum. A kdo je na tu besedu teda pozván? Jednak to bude paní Katarína Dubělčíková, terapeutka a mediátorka. Dále Dominikán Jan Rajlich a rodinná terapeutka Miluše Giklhornová z brněnské organizace Filia. A celou debatu bude provázet slezský sociolog Jiří Sostronek. Uhum. Super. Pojďme na ten program, protože Kopřiva nezapomíná ani na děti a jako obvykle je v pátek připraven nějaký program. Kdo teda dorazí? Tak v pátek je na děti připraven mim Vlado Kulíšek ze Slovenska a bude mít představení Kufřík, které je takovou hravou formou vtáhne do světa pantomimy. Perfektní. Pojďme se teda přesunout na ty dospělé diváky a kdy začne Kopřiva pro ně a čím? Co bude to představení? Tak bude to v pátek o 16:30. To bude ještě takové představení na pomezí pro dospělé i pro děti od 6 let. To představení se jmenuje Plechová mína a je to příběh o dítěti, které dostane do rukou část vojákovy výbavy. A to představení je zpracované takovou citlivou, místy až hravou formou, ale přesto jako zpracovává nějaká těžká témata konfliktu a zbraní, což myslím, že bude určitě zajímavé a přínosné. Uh-huh. Tak bychom měli teda ten páteční program a co se chystá na sobotní? V sobotu začneme už v 10 hodin také představením pro děti s představením s názvem Král Šašo. A potom budeme pokračovat v pozdním odpoledni polským hercem Mateuszem Nowakem v divadelním monologu Teatrálnošť. A následovat bude potom představení v kulturním domě a na poslední představení se přesuneme opět na prkna katolického domu. Takže návštěvníci budou mít čas také se provětrat během přehlídky a projít si centrum Kopřivnice a okolí. Mm-hmm. Perfektní. Co všechno bude teda v tom kulturním domě? Kolik tam budete mít přesně těch představení, víte? Tak v kulturním domě bude právě jedno představení v tu sobotu. A to bude Bratislavské bábkové divadlo. A inscenace se jmenuje Příběhy stěn, která je o stěnách, které nám brání ve výhledu nebo nás chrání, anebo taky o stěnách, které stavíme mezi sebe. A diváci se můžou těšit na velké loutky a na představení plné významu a představení k zamyšlení. Mm-hmm.
Takže to bude v sobotu 18.45 v Kulturním domě. Super. A já se tady ještě zeptám, vy jste spoluorganizátorka, jak jste se k tomu dostala, k tomu spoluorganizování? Tak já jsem dlouhé roky chodila na Kopřivu jako divačka a pak vlastně jsem začínala u prodávání lístků a trhání, takže takovou jako výpomocí na akci a pak jsem se dostala i k samotné organizaci, což jako je spousta e-mailů, spousta domlouvání, ale nakonec v těch třech dnech si to vždycky velice užiju. Takže určitě se na to divadlo taky sama těšíte a máte k tomu blízko, tak které byste vypíchla, na které se opravdu třeba těšíte vy sama? Tak já se asi těším na to závěrečné divadlo v sobotu večer, což bude divadlo ze Šumperka. A představení se jmenuje Tři testry a je o vůních a životě. A bude to představení jedné herečky o jiné herečce. A je specifické v tom, že po každé by mělo být to představení jiné, že se tam mění různě minulost té postavy, budoucnost na základě nějakých rozhodnutí v té hře, takže to bude určitě velice interaktivní a zajímavé, takže na to se těším opravdu. A co se bude součástí Kopřivy i nějaký hudební program? Tam máme připravený v pátek o 8:30 kapelu Pokustone z Hukwald, což je autorské trio, kde zazní trumpeta, kytara, klavír a zpěv a mají postavenou svoji hudbu na nápaditých textech a hravých a zajímavých melodiích. Když se přesuneme obecně na Kopřivu, která je nesoutěžní přehlídkou, jak to bude letos? Vždy se tam udílejí nějaké ceny, to znamená za tvůrčí přínos, za herecký výkon a třetí hlasující diváci. Jak to bude letos? Tak letos bohužel musíme oželet odbornou porotu, což nás mrzí, ale o to více jako podporuju diváky v nějakém kritickém pohledu na divadlo a i v nějakých diskuzích nad divadlem. A takže budou nakonec ceny jenom dvě, a to cena diváka, která se uděluje na základě hlasování diváků, kdy po každém představení vhazují kuličku podle toho, jak se jim to líbilo. A druhá cena bude celá cena pořadatelů, kterou v rámci organizátorského týmu probereme, komu by měla připadnout. Když se bavíme o těch divácích, tak jak to vypadá se vstupenkami? Jsou nějaké hromadné vstupenky, jednotné? Tak vstupenky máme připraveny jednak jednodenní a dvoudenní. A poté také na jednotlivá představení si můžou zakoupit návštěvníci, ať už na místě, anebo online v předprodeji, nebo v informačním centru v Kopřivnici. Perfektní. Já vám moc děkuju za to, že jste si na nás dneska udělala čas. Chtěla byste ještě něco vzkázat našim divákům? Tak já se na Kopřivu těším a těším se taky na diváky a návštěvníky na Kopřivě, takže srdečně zvu. Super. Pro diváky máme taky připravenou soutěž o 2x2 vstupenky na představení dle vlastního výběru a to bude po skončení tohoto pořadu.